Mám nápad. Co takhle propojit rozšiřování obzorů a znalosti mapy republiky s trochou lenošení a odpočinku? A to vůbec jde? Poznávat a vlastně nic nedělat? No, úplné gaučové povalování to nebude, ale relaxační a taky ochutnávkový výlet určitě. Pak jsem s ním, jedu hned. Prima, zabal kufr, protože jedeme do Karlových Varů. Dobře jsem si tě vybral, chytrá horákyně, lázeňský výlet jsi pro mě připravila. A to není všechno, jen si počkej. Nejdřív tě ale provedu po místní promenádě a ukážu čarovnou vodu, co prý léčí na počkání. Ale tohle místo je mi nějaké povědomé. Tady jsem už byl. A co takhle? Stěrače stírají. Natáčel se tu přece film Vrchní prchni. A my z promenády prcháme taky. A to směrem do sklárny a muzea Mozr. Jasně, vždyť kromě filmového festivalu se Vary pyšní výrobou luxusního skla. Podívej, co všechno šikovné české ručičky umí vyrábět už přes 150 let. Nepochybuj, že při troše tréninku bych nějakou tu skleničku taky zvládnul. No, jenom aby. Mám pocit, že tihle mistři řemesla museli trénovat celý život. A vlastně, proč se nepodívat přímo pánům pod ruku? Myslím, že ti ten humor rychle přejde. Co k tomu říkám být v pekle? Výheň je tu pěkná. Tihle tu ale nejsou za trest. Očividně je totiž práce baví. No, když jim to tak jde a posilovnu mají v práci zdarma. Ale co někde spíš schladit hrdlo? Z vedra nemůžu skoro ani polikat. A nebo ho pohladit likérem. Liguére? Ty se mi začínáš líbit čím dál tím víc. A počkej, jak se ti bude líbit v muzeu Jana Bechera. Takováhle historie mě baví mnohem víc než všechny ty knihovny, ložnice a sály na hradech a zámcích. Tady se člověk aspoň něčemu pořádnému naučí a vidí, že ty nejlepší věci mají dlouhou tradici. Hlavně v pořádné degustaci. Nemám pravdu? No, tomu říkám muzeum. Pobaví tě a napojí tě. A kdyby vyhládlo a nebo po likéru přišla chuť na sladké, karlovarské oplatky to jistí. Karlovy Vary jsou prostě perfektní město pro turistiku. Turista není příliš znaven, leda by to přehnal s ochutnávkou v muzeu, je dosyt najeden a v řídli či likérkem napojen. No a pak, že odpočinkový výlet neexistuje.